Večka, jsou hezký fotky. Ale zítra asi nebyl s tím hrozbám, jako jsou sebevražitné útoky teroristů, anebo následné výšné systém. Představte si, dámy a pánové, že americké ministerstvo obrany... Tak, okay, kopeček! Že jeho cesta sem na Bahna byla opravdu dobrodružná, neboť se jedná o vozidlo armády Černé hory. Společnost Oškoč zaznamenala totiž s těmito vozidly mezinárodní úspěch, když obdržela objednávky z Belgie, Černé hory, Slovenska, Litvy, Brazílie, Rumunska a Severní Makedonie. A dnes možná je to nadělá, že se dostává těmto vozidel při armádě České republiky. Vozidlo bylo od počátku navrženo tak, aby bylo představitelné dopravní systém postavu. Hlavní partner Bahna, který je společnost Patra Trax. Jedná se o terénní vozidlo, na které stavíme o 280 kW a komfort 6-stupňovou plně automatickou teoretickou Allison s hydrodynamickým měničem, které na zevří probíhá do systémského stavu točené a šmatku. Který je starý bezmála 100 let. Tento vynález. Tak ostatní automobily posílají ve speciálně skonstruované vozy, zatímco Tatra podstatně servované obrovské energetické systémy do podrobení a drobnými úpravami. Správnou polohou to je velmi komplexní výzdu,